Ty už nemůžeš, že? Minulý vlog jste mohli vidět, jak jsem šel s Bertíkem, nebo ještě jsem s Bertíkem na delší procházce. Je úplně vyřízený, úplně KO. Teď se trošku i poučíme. Já jsem hrál na PlayStationu Blair Witch, jsem to i streamoval. Bertík utočí. Berti, tady pojď. Hrál jsem Blair Witch, takže o čarodejnicích. A kdo si mi tam napsal, že kousek ode mě ve Velkých Losinách vlastně byly čarodejnice, kladivo na čarodejnice, čarodejnictví a tak dál. A to je pravda, ale taky je pravda, že to bylo přímo i tady v Mohelnici, přímo i tady v tom parku, kde jsem taky jeden pomník, památník, nebo pomník asi, že jo? Památník, jsem idiot. Tak ho ukážu, ať se i trošku vzděláme, co je tam napsaný a jedno s druhým. Tak co, pane, půjdem? Berti, jdeme. Pojďte, pane květinář. Ten je ve svým živlu, no. Já jsem s ním teďka chodil celkem málo, jenom tady kousek do parku, tam. Teďka, když jsme tady u té vody a podobně, no tak je spokojený. A zrovna zase sere, tak to půjdu pozbírat a půjdeme dál. Tak přátelé, zde si to můžete přečíst. Zde byl 18. září 1685 děkan ze Šumperka Christoph Alois Lautner pro čarodějnictví upálen. Zajímavé. Op. A tady tohle tady nebylo, ale hele, tohle si teďka přečtu. Kdo chce, tak si to teďka stopněte, můžete si to taky přečíst. Takový zajímavosti, tady kladivo na čarodějnice. Vidíte, i přímo tady v Mohel jsme to měli. Berti, kudy se špičá. A tady hnedka vedle pomníku můžete vidět mravence elektrikáře. Bertičku, co to je? Ti ale jedou, ty vole. Ti ale jedou. Elektrikáři, no. Fuj, takový bordel. Nežer tu trávu a jdem. Je 9:30 a vy jste vlastně mohli vidět tady kousíček a v předešlém vlogu, jak jsem jel s Bertíkem na dlouhé procházce. Kamarádi, přišli jsme dom, ještě byl aktivní, tak 15-20 minut a od té doby mrtev. Od té doby, kamarádi, je Bertík mrtev. Úplně vyřízený. No, aspoň na chvilku od něho mám klid, no. Tak teď si udělám jídlo, večeři, dneska mám 2 tresky, brambory a 5 vajíček. Hop, hop. Jí se tady tak fláká té lumpici. Tak, pracovní telefony, protože mám službu. I když teda mnozí z vás ještě ani neví, co to přesně za práci je. Každopádně, to teď nechme bejt. Je 9:30 za chvilku a já si budu dělat večeři. A jistě víte, vy co mě sledujete, že tichučko, že si objednávám supláče z fitness foodu a podobně. A hele, teďka zkusím opět takovou novinku. Bobku. Pojď sem, Snupine, pojď sem. A ta novinka budou tady tyhle bílky. Já už jsem jednou... Bob, ty nech toho, hergot, nebo půjdeš do guláše. Pojď sem a sklidni se. Já už jsem jednou nějaký bílky měla, uvidím, jak budou chutnat tady tyhle a já to navařím, pak to okoštuju a dávám echo, OK, protože je to fakt jako pohodlný a cenově to zase takový velký rozdíl není, když si vezmete, jako kolik stojí vajíčka a kolik stojí tahle blbiná, mrkněte na to, no, mrkněte na to, na Fitness for You, tak fakt to takový rozdíl není. A třeba v přísné dietě je to o to výhoda, že tam jsou jenom ty bílky a ne třeba žloutky, které třeba v přísné dietě musíte vyhazovat, to někteří to znáte, někteří asi ne a no hele, uvidíme. Takhle teď mimochodem vypadá moje lednička. Dojíždím karnitin, BCAčka. Tady těch 2 věcí si nevšimejte, to si taky nevšimejte. Vajíčka právě tyhle mi dochází, jo, takže dneska použiju tyto, zbytek melounu, tady je rýže s masem, tady naložený maso, maso na další dny, poslední tvaroh, no, budu muset jít i nakoupit. Že jo, Berti, že budu muset jít nakoupit? Já si myslím. No, já myslím, že to bude jako to předešlý, pohodový a luxusní. Tak, dejme tomu půlka tady té půl litrovky, čili 250 gramů bílku. Uvidíme, až se to udělá, jak to bude vypadat. A hlavně uvidíme, co? No hlavně uvidíme, jak to bude chutnat, že jo? Tak, už to pomalinku bude. Hele, ať to vypadá jakkoliv, tak i vůní. To je prostě fakt čistě jenom ten bílek. Jo, pohoda. Tak, ještě pár chvíl a budeme moc servírovat. Tak tedy, trošku jsem si to osolil a opepřil, no a jdeme to zkusit. Každopádně já jsem přesvědčený, já hned vám to potvrdím. To řeknu úplně jednoduše. Nepoznáte rozdíl, kdybyste měli normální vajíčka, anebo tady tyhle v té plechovce, v té lahvi, nepoznáte jako rozdíl, který jsou který. Jo? Super, dobrý a cenově celkem přijatelný. Takže dobrou chuť a já jdu jíst. Bude za chvilku 2:30, no některé večery jsou obtížné. Byl jsem vyhnán z gaučů. Snupičku, kde seš? Ty jeden. Běž dolů. Šupej. Bertík si přivlastnil druhý křeslo. No. Já tady sedím, vole, na nepohodlné židli a oni pěkně na gauču. Netvoří. Stejně miluju. Tak to dojíme a jdeme spát. Tak kamarádi, uběhlo asi 7 až 10 dní od poslední dlouhé procházky. No a uvidíme, jestli Bertíček se odhodlá jít do vody. Půjdeš plavat, kámo? Půjdeš nebo nepůjdeš? Nechce se ti dneska do vodičky? Tak co, chce se ti nebo nechce do vody? To teďka máme. A možná chce. Tak pojď tady, Bertíku. Pojď tady. Pojď, ty lumpe. Pojď. Už nemůže. My jsme totiž zvykli chodit do toho bližšího parku, jako ode mě od domu. A to je takových 300 metrů. A teďka už je to nějaký kilásek, co jdeme, už je Bertík zase mrtvej. Tak uvidíme tady. Proženeš labutě? Podívej, co tam je. Podívej. Au, vole. Podívej, co tam je. Chytě. Bertíku, tady. Šilený labutě. Chyť nám večeřu. Ne. No, tak zkusíme jít kousek dál, on už je přece jenom jako ty píčo, ten je zajebaný, hoši, dívejte se. Co to máš s těma ťapkama, pojď sem. Co to máš s těma ťapkama špinavejma, ty zase půjdeš do vody, no. Ono přece jenom je už nějak 7:30 večer, už není úplně takový vedro, ale ještě uvidíme, jestli se smočí pes nebo ne, nebo se třeba jen pomočí. No, mám takový procházky, aspoň trošku kardio, víte co, takže jdeme něco dělat. Ne, nezašpiň mě, lumpiku. Spočni na chvilku, spočni, troubo, na chvilku. Dneska zklamal, dneska si je namočil ťapky a dál do vody nešel. Jsme tady obešli tady tenhle velký park. Dneska kdyby druhou stranou, než když jsme šli posledně. Ale zase jsme šli kolem vody. Chvilku spočneme a půjdeme zpátky. 8 hodin večer nebo kolik. Udělám si večeři nebo něco, možná zastreamuju a takhle teďka trávím léto. S čoklama se snažím občas někam podívat. A občas nějaká větší akce. Teďka pojedeme na Sněžku a to budu taky určitě dokumentovat. A takové zajímavé věci. No. Takže tak. To první, co Bertíček dělá, když přijdeme domů, pije. Přátelé, dneska mi přišel zajímavý balík. Balík ze zásilkovny, krásně zabalený. A to si natočíme samostatně jako unboxing, ale jsou tam zase nějaké dvě sběratelské věci, takový jako drobný, ale věřím, že zajímavý. Ale to uvidíte samostatně nějakým unboxingu. No a to je pro tento vlog vše. Uvidíme, co nám ještě léto všechno přinese. Co je Verky, ty vole? Ty bys chtěl zase ven, nebo co? Ty troubo. Ty troubo. Ty troubo. Ty bys chtěl zase ven? No. Tak jdeme něco dělat. Zajímá tě to, Berti? Ach jo. Tak co, Berti, zajímá tě to nebo ne? No, vypadá, že asi jo. Tak to dokoukáme ten film.